zvědavý holky. Máma, dej nám něco, dej nám něco, dej nám něco. Tak ale to si zaslouží, ty si zaslouží strašně moc. Pojď, Bibloš, pojď. To jsou paka. Pojď, Bibi. Tak krásný den, vítejte u pátých, jestli správně počítám, a posledních vlogmas. Dneska je pátek 23. prosince, zítra je Štědrý den. A já jsem si říkala, že natočím ještě nějakých pár věcí, které musíme dneska udělat, aby jsme byli na zítra připravení, jako udělat salát a upéct vánočku. No a taky se nám stala docela zajímavá věc s naším vánočním stromečkem. Takže vám to chci povyprávět, protože nikdy v životě se mi to nestalo a ani jsem neslyšela o tom, že by se to stalo někomu jinému. Každopádně náš vánoční stromeček, já to nemůžu asi ani říct. Každopádně, nevím, jestli vám to dokážu říct, aniž bych se nepočurala smíchy, ale v tom minulém, nějakých těch z minulých vlogmas jsem vám říkala nějaký tipy na udržení toho stromečku čerstvýho a tak, a za kterým asi 100% stojím, protože loni jsme měli fakt čerstvý stromeček, už jsem to říkala, že jsme tam chtěli jet i letos, ale prostě, že to bylo zavřený. No takže jsme jeli na jiný vyhlášený trhy, to jsem vám všechno točila. Vím, že se tady ty trhy prostě konají každý rok, takže jsem předpokládala, že když pojedeme tam, že to prostě bude stát za to a že opět dostaneme čerstvý stromeček. Jak psali na jejich webu, jak my jsme se tam ptali, jak to tam měli napsané a měly to být ty stromečky tady z Anglie. No, každopádně rozhodně ten stromeček nebyl čerstvý, protože my jsme si už jakoby po pár dnech a já potom i víc jakoby po týdnu, protože po těch pár dnech máte ten stromeček doma, jakože je tam teplej než venku, takže jasný, že se trošku změní a bude trošku suší, nebo prostě takový, jako když ho dáte hned, takže jsem si jako říkala, to se prostě děje. No, ale po několika dalších dnech mi došlo, že to není úplně normální a v podstatě teď už je ten stromeček na tom tak, že čekáme, kdy tady zafouká vítr nebo kolem něj projdem a on celý opadá. Fakt v životě se mi nestalo, za celý můj život, a to jsme vždycky měli živý stromečky, aby mi takhle za tak krátkou dobu ten stromeček uschnul. Nejhorší to začalo být asi začátkem tohohle týdne, nebo neděle, pondělí jsem si toho všimla nejvíc, takže jsme ho začali rosit, jakože každý den třeba dvakrát, aby jsme ho trošku podpořili a mysleli jsme si, že s tím zvládneme ještě něco udělat a že ho udržíme aspoň do Vánoc pěkný. Každopádně, teď mi to přeostřuje na tebe. Co padá to, že jo? Každopádně jsem chtěla říct, že včera nastal hodně kritický den. Už jakoby středa, čtvrtek bylo to hodně zlý a já jsem si furt říkala, že to je normální, protože stromek prostě jako schne, když je doma. Každopádně musím říct, že to je rozhodně tím, že ten stromek, který jsme koupili, nebyl čerstvý, protože loni jsme měli opravdu čerstvý stromeček. A přísahám bohu, že jsme ho ozdobovali až na konci ledna. A už jakoby by mě bylo divný, že máme doma stromeček, ale on byl pořád tak strašně hezky, že mě prostě bylo líto ho jako ozdobit, když pořád vypadá hezky. A to jsme ho taky zdobili, já nejen tak týden před Vánocema. Pořád byl krásný. Takže letos, když jsme si ověřili, že mají taky čerstvý stromky, proto jsme ho jakoby zdobili takhle brzo, no dá se říct brzo, jako spousta lidí ho zdobila zhruba ve stejnou dobu jako my a taky měli živý stromek. Včera nastala krize a stáli jsme tady u toho stromečku a já jsem ho vlastně ráno rosila a prostě už jsem viděla, že fakt hodně se schly. Už i několik dní předtím jsem přemýšlela, co budeme jako dělat, protože tady v Anglii je docela těžký před Vánocema sehnat nějaký stromeček. Musí se to schánět opravdu brzo, protože pak už nejsou. Každopádně si myslím, že to byl osud, nebo nevím, co se stalo. Ale já jsem byla v práci a viděla jsem, že tam mají melí, takže jsem se ptala, kde to melí jako koupili, protože my jsme ho scháněli hrozně dlouho tady v Anglii a prostě nikde, kam jedem, ho nemají, anebo ho mají strašně drahý. No takže jsme dostali tip, kam zajet pro melí a bylo to kousíček, bylo to tady asi 10 minut cesty maximálně. A prý tam prodávali vánoční stromky, věnce a tak. Takže jsem potom, když jsme skončili v práci, tam vyslala Martina se podívat, jestli náhodou by tam ještě nějaký jmelí neměli. No, jmelí sice neměli, ale měli ještě docela dost stromečků. Byla to taková farma, bylo to jakoby u rodinného domu, nikdo tam nebyl. A měli tam velkou ceduli, protože už asi prostě jako končí, že všechny stromky mají za 10 liber.
No takže když Martin přijel a vrátil se, tak jsme si dali oběd a přemýšleli jsme u toho, co budeme dělat, protože jsem věděla, že jako do štědrýho dne na ní nedáme ani prskavky, protože když se ho dotknem, tak on prostě padá. U toho oběda jsme se teda dohodli, že než aby jsme toho litovali, tak se tam zajedem podívat. Bylo to fakt kousíček, takže za chvilku jsme tam byli. A nakonec jsme vybrali jiný stromeček. Já jsem tam natáčela nějaký záběry, který vám pustím, ale chtěla jsem vás uvést do toho, proč už v ostatních videích jsme vybírali stromek a zdobili jsme ho a teď to teda budeme dělat znova. Jak jsem říkala, dneska je pátek, zítra máme štědrý den. No a teď máme v plánu ho teda odstrojit a i když je mi to strašně, strašně líto, fakt strašně, jako celkově nerada odzdobuju stromky, protože mi je jich prostě líto a jsou hezký. A jsem ráda, že jsme se tak včera rozhodli, že jsme teda zajeli koupit jiný. Máme taky úplně nádherný stromeček. Psali tam předtím na té ceduli, že to jsou čerství stromky, že patří k nějaký asociaci stromečků a že mají přímo od farmářů stromky. Venku jsme ho sesekli, měl docela velký ten kvínek, takže jsme ho sesekli, dali jsme ho do vody. A sesekli jsme ho trošku víc než předtím, což doufám by taky mohlo pomoct. Upřímně řečeno, kdyby se nám nenaskytla ta možnost, že máme stromeček za 10 liber podle prostě výběru a měli jich tam ještě docela dost, sama jsem byla překvapená a i moc hezký stromečky, tak bych ho tady asi nechala a prostě nějak bychom to přežili, ale protože prostě blbou náhodou nebo dobrou náhodou se stalo to, že jsme narazili na tu farmu, kde měli prostě všechny stromky za 10 liber, což je podle mě skvělý, tak jsme se prostě rozhodli, že ho vyměníme, ať máme přes Vánoce a přes svátky hezký stromeček. Takže tak, schválně mi dejte vědět, jestli znáte někoho, komu se to stalo, protože já jsem o tom nikdy neslyšela a nevím, možná budem první, kdo měli dva stromky během jedních Vánoc. No ale já vám ukážu, jak hrozný to je, abyste mi věřili. No, myslím, že už jde vidět, Martin tady teď odzdoboval pár, jakože to je ta kavkazská jedla, ta většinou opadává, když už je fakt jako hodně, hodně suchá, když už prostě jí mám doma třeba měsíc, tak mi takhle doma opadávala, jo, takže ono to na té kameře asi nejde tolik vidět a ještě ty světýlka, jak tam jsou, ale tady jsou prostě normálně větvičky, na kterých už není vůbec žádný jehličí tady taky. A my jsme to právě včera zkoušeli, jakože jak zlý to je, ale myslím si, že už i podle té barvy. No, tady taky, prostě tady úplně. No já chci hlavně ukázat ten vršek, ta špička, ta byla suchá podle mě už tak, já nevím, po 5 dnech, co jsme měli stromeček tady. No, takže my ho jdem odstrojit a vrhnem se na to, že přinesem ten novej. No a mezi tím mám v plánu udělat ještě vánočku. Začnu asi i se salátem a to vám taky ukážu a dávám i tip na super recept, na tu nejlepší vánočku na světě podle receptu od mojí mamky. Stromečku byla 60 liber, což je v podstatě to samé, co nás stal ten náš. A vůbec vlastně nechápu, jak to, že tam zbyl jako mezi posledníma takovýhle nádherný hustý krasavec. Já teda osobně mám ráda jako široký stromky, hustý hodně, než jako malinký a to. Mám samozřejmě ráda velký stromečky, co jste si asi mohli všimnout, ale a tady vidět líp. Fakt fešák to je, viď? Krásný, hustý, takový jako do šířky. A nepadá, nepadá. Thank you.
už máme asi 7 večer, já jsem teď šla zkontrolovat tu vánočku. Krásně mi nakynula. My ji takhle vždycky dáváme do mísy s teplou vodou a dáme ji pod utěrku a vždycky nám krásně nakyne. Vypadá úplně božské, já už ji teda budu asi zpracovat, protože až ji upletu, tak ji nechám ještě chvilku kynout. Takže abych to tak nějak stihla upít v normálním čase. No, my jsme udělali salát, ještě jsme tady uklízeli poslední věci, Martin ještě uklízí nahoře. Chcem pak večer ještě ozdobit ten stromeček u nějakého filmu, já teď se vrhnu na tu vánočku. A to už snad bude všechno, pro dnešek budeme mít hotovo. Šanda už je hotová. Já do ní ještě tady zapíchám špejle, aby mi nesjela. A nechám jí chvíli ještě kynout, aspoň hodinku a pak ji dáme péct. Ale krásná, už se na ní strašně těším, až si jdem k snídaní. Mám úplně chuť, úplně se mi zbíhají sliny. Tobě? Mm-hmm. Jo? Tak jdem po druhé letos zdobit stromeček. Začneš tím, že dáš nahoru první hvězdu? Ne. Tentokrát se nám tam vejde nahoře. Ne, začneš ptáčkem vlastně, veď? Ano, to je Martinovo vzácná skleněná ozdoba po babičce, co má, takže to máme vždycky jako první. Drží? Možná. Aby nespad. Tak řekla bych, že se dílo povedlo. Dám na ní teda ještě vajíčko a dám tam ještě samozřejmě mantičky. No, počkám, až se vyhřeje trouba, stačím ji tam a bude hotová. Vypadá moc hezky, povedlo se si myslím. Mám na ní dát hodně mandliček. Myslím. Odvážná, víš? Tady. Jesus. Tak pojď se vrata, pojď. A šikovná, juž, ty jsi šikovná, ty to taky zvládneš. Taky. Tak nevěřím, že budem otvírat poslední okýnka. Je, pojď se podívat, co tu mám. Ach jo, vždycky tak nerada otvírám to poslední. Někdo by to mohl protáhnout až i mezi svátky. Dneska mám... Oh, dneska, koukni! To jsem nečekala, pojď se podívat, mám dvě. Je, to. Ono to bylo nějak schovaný, aby to... A musím se přiznat, že tady u těch čajových jsem 24 omylem otevřela už včera. A pak mi to došlo, když jsem měla Christmas breakfast, tak že to asi bude na štědrý den, ale já jsem to tušila, protože vzadu jsou napsané, jaký čaje tam jsou a došlo mi, že Christmas breakfast bude prostě na štědrý den ráno, takže na ten se těším, já si jdu udělat teď k snídani a k Vánočce. Jdem se najíst, koukat na pohádky a zapálit si purpuru na plotnu, to vždycky musí být. Už to tady mám připravený, mám tady i prskavky a svíčky, františky a tak. No, a budem se jenom válet a hověci. Jsem vám ještě chtěla ukázat tu hotovou vánočku, včera jsme ji vytáhli. Trošičku se mi tady zbořila na boku, ale myslím si, že to sníme dřív, než si toho stačíme všimnout. A na Vánočce hlavně vždycky záleží na čem? Na chuti. Tak je. A na hrozinkách. Takže, no, to by tě mamka zabila. Tak
Tak krásný den, ozývám se. Dneska máme štědrý den. My jsme dnes teď vyrazili na procházku. To je naše taková každoroční tradice. Akorát loni jsme to porušili, protože pršelo fakt hodně a já jsem byla nachcípaná, takže to jsme nikam nešli. Ale letos jdeme. Jdeme se projít. Je asi necelý 3 hodiny. A takže dokud je ještě světlo. Docela nám přeje i počasí, protože než jsme šli, tak pršelo. A teď přestalo, takže to jsme rádi. A ještě jsme tady vzali. Koupili jsme takový lojový koule. Už jsme to zkoušeli před domem na ptáčka a viděla jsem tam zrovna dneska poprvý ptáčka. Myslím, že to byla síkorka, že si dávala, takže řekla, že ptáci to schválili. No ale máme v plánu nějaký rozvěsit po cestě na stromeček, protože je štědrý den a myslím si, že to lidi měli být štědrý. Takže my budeme štědrý ke zvířátkům, který máme nejradši. No a pak máme samozřejmě taky v plánu dát něco holkám, protože jim Ježíšek nadělí nějaký dobroty. Už dostali dobroty. Už dostali, no, už no, jsem to nevydržela, no. Už jsem jim něco dala. A pak máme ještě v plánu, když si půjdeme dát večeři, tak dáme i kočičce, koupili jsme jí tu rybí konzervu, jak jí minulá ta chutnala. Tak jsme jí koupili, tak jí taky dáme. Nadělíme ji, ať si dá s náma. No a dneska jsem si udělala takový úplně speciální make-up, já nevím, jestli to bude vidět, ale měla jsem se na Instagramu jsem našla. A mám to takový růžový se zlatýma třpitkama. Tak nevím, cítím se v tom divně, protože na to nejsem zvyklá. Ale si pak ještě udělat i jako asi červený rty. Nevím, jestli to bude k ty růžový. Nevím, uvidím. Teď se jdem projít a já si myslím, že do konce večera možná natočím ještě pár záběrů, ale povídat už asi nebudu, protože si to chci užít trošku a jdem si to vychutnat. Procházku krásnou. A počasí je úplně super, viď? Mm-hmm. Jakože je chladněji. Mohla by být víc zima, no. To jsme říkali vždycky, že by mohla být víc zima. A kdyby to bylo všechno aspoň zmrzlý, nebo... 10 stupňů, no. To je smutný, já si pamatuju vždycky Vánoce na sněhu, no. To se asi dlouho už nestane. Tak my jdem. Jsou hezký. Ale vzadu vidíš, jak tam skáče? Ježiš. Živočela skákala. To jsem natočila, jo. Přišla pozdravit. Jo. Tak který máš dobrotu? No jo, já bych řekla, že úspěch, ne? No. Tak si dej ty. No jen si dej.